Und das genau von der Anhalt euch wieder, wir landen wieder. Achtung, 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 Marsch, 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 stopp, stopp, stopp. Já vás slyším, ale. Tak jdeme. Luna Park Alper, atrakce Extreme. €70. Kluci, jdeme rychleji? Jo nebo ne? Já vás neslyším, to je slabý. Co je zvykle? Všechny ruce nahoru, jo nebo ne? Tak jdeme. Jdeme rychlejí, hluče nahoru, jo nebo ne? Tak jdeme. Atrakce fyziky, prima adrenalina. Jenom pro vás, hodky kluci, zábavní atrakce na Proseské pouti jenom u vás. Poprvé u vás. Pojďte na to. Všechny ruce nahoru, jedeme. Ruce nahoru. Já vás slyším, jo nebo ne, všichni ruce nahoru, křičíme, pískáme. Raz, dva, tři, jo? Tak jdeme ještě jednou, držte se. Extrém. Holky kluci,
práve na Prima adrenalinovú atrakci. To bola atrakcia extrém. A je to tady tepláková soprava.